Takže čau, lidi, já jsem Manky a vítám vás u dalšího dílu. Dneska tu máme Train Simulator, protože už jsem párkrát jako, dávno jsem tuhle hru hrál a jako prostě teď jsem se na to vzpomněl a prostě jak jsem se k tomu vrátil. Dneska, pro dnešní díl jsem si připravil trasu z Pardubic do Choceně, nevím, jak se to vyslovuje, Choceň prostě, Pardubice tu Choceň. A pojedeme tady s RegioJetem, což je známá firma. Je to firma asi. Tady dám tuhle lištu, takhle. To se mi líbí, jinak bych to nerozjel asi, možná jo, nevím. Takže, brzdu si zatím radši necháme, to aby nám to nějak neujelo. A jenom co uděláme je, že uděláme takhle směr, že chceme tamhle dopředu. Toť asi jediný tas. OK, dál co uděláme, je, že se přesuneme takhle dozadu třeba, nebo ono to je jedno. Tak a otevřeme dveře, no se vlastně můžu dát takhle. Otevřeme dveře. Takhle. Můžu si to oddálit trošku. Tak, vidíte. Máme to tady udělané takhle, a můžeme se ještě, když si dám, to jsem nechtěla, můžeme se takhle ještě podívat, jo. Takhle, OK. Tak, já si dám teda tuhle lištu zpátky, dáme se zpátky do kabiny. No, dveře se nám zavřely. Zběrač máme zvedle, takže můžeme jít, no, odbrzdíme. OK, a můžeme snad jít, snad jsem na nic nezapomněl. Trošku víc, tak. Jede to, krása. Jedna, že jde vydala F4, anebo jenom F3. Takhle, no, to dáme. Když já zase nevidím. Jo, vidím. OK. A já už jdu moc rychle. Musím se zase brzdit. To jsem přehnal. To jsem moc přehnal. OK. Ale. A tady už je stovka. Takže to můžeme zase rozjet. Dobrý, už zase trošku ubereme, jo, zase. To s tou rychlostí nechceme úplně přehnat. A já myslím, že tady je někde, jo, tady zpomalení někde na 60 ještě, myslím. Tady jak jsou přes ty výhybky. Tak tady je, myslím, někde zpomalení na 60. Nejsem si jistý, já už jsem tuhle trať totiž šel. Jo, je tady zpomalení na 60, správně jsem to říkal. A tady pak bude, jak vidíte, už 160. Taky přes ty výhybky. A už můžeme zase stovkou. Teda, takhle třeba. Tak jinak, kdybyste se ptali, čím reguluju tu rychlost, tak je to AD. A a D. Prostě, že Ačkem se zrychluje, Ačka se takhle zrychluje, Dčka se takhle zpomaluje. Já teďka dám teda úplně naplno takhle. Jinak ta směr a brzda klávesama, to nevím, jak se ovládá. Jo, to už nevím. Ale to je jedno.
Ty budeme mít pohled asi takhle z kabiny, protože to je takový zajímavější. To je takový zajímavější takhle z té kabiny. A jako 160 už jako hodně velká rychlost, no. A nebo ještě mě napadlo, když si dáme tu F4, že si je dáme, ještě můžeme dát chvíli tenhle pohled, takhle najednou to projekt. Náš Vectron. Jo, jinak ta mašina se jmenuje Vectron. Máme 10 vagónů. A tady to vidím ještě víc z vejšky. Jo, dám si to už v kabinu zase. Trošku překraču, ale ono to zase tak nevadí, jo. Jenom trošku. O, už ani. Už ani rychlost nepřekraču. Jako já se v téhle hře fakt jako snažím jezdit podle pravidel. No, protože ono pak vlastně můžete i vykolit, když prostě to s tou rychlostí už přeháníte. Tak přes ty výhybky třeba takový obtížný, no pak prostě když jede vlak hrozně moc velkou rychlostí, tak samo už o sobě prostě to značí, že může vykolet, jo. To asi prostě ty, co mají dvojciferný IQ, tak tomu rozumějí prostě a došlo jim to. A já bych mohl trošku zrychlit, že jedu hrozně pomalu. Já jedu hrozně, ale hrozně pomalu. No jinak tady v té kabině, plyn je teda tohle, tím se ovládá taky, můžete ovládat to prostě můžete ovládat tu rychlost. Směr nevím, co je tady, takže to, s tím vám neporadím. A brzda je tady to, já myslím, že to je brzda. Jo, je to brzda správně. Když jí máte, akorát tady to je, že když jí máte takhle nahoru, tak to je jako, že méně zabržděno, takhle, jo, tady to i vidíte, že SOS je prostě, že potřebujete fakt jako zabrzdit hodně, jo. Tady to máte i ty stupnice nějak a takhle. Okay, já bych fakt mohl, jo, tady vidíte i třeba, jak to ovládám, že se ta páka prostě hejbe. Takže, a jako jinak, co se týče třeba toho prostředí a takhle, tak je to pěkná hra. Je taková reálná, jsem spíš chtěl říct, že reálná hra. Tady je nás prostě, my jsme rychlí, který nikde nestaví, nebo zastaví až tady v chocení, nebo v chocení, já myslím, že to je rodženský. Já se nejsem fakt jistý, já jsem prostě tam jenom navolil nějakou trasu a nevím prostě vůbec, jak se to třeba vyslovuje a takhle. Takže za to se třeba omlouvám, kdyby to bylo špatně. A budeme tomu říkat v rodu ženském. Dejme tomu. Takže, tak. A jinak, co se vlaků týče, tak nejsem, co se vlaků a mě týče, tak vůbec nejsem nějaký moc velký znalec, jo. Třeba z nějakých videí znám jako ty názvy nějaký a takhle, že jo. A vím, co, jak se má ovládat a prostě nějakých tutoriálů a takhle. A tady se myslím má, ne, tady se ještě nemá. Já vím, že tady někde je pak prostě z ničeho nic 80. A že vás ta 80 jakože překvapí dost. Ale tady to myslím ještě, jo, tady to ještě asi není. Doufám. Jo, je tady zelená. Když tam bude, až tam bude žlutá, tak to znamená, že tam bude zpomalený na 80. I když tady teda bych i trošku řekl, že bys možná mohl zpomalit. I když my neodbočujeme, takže vlastně pro nás ten dobrý. Možná, že záleží na tom, jak odbočujete a jak ne, no, na těch výhybkách.
Ale to je myslím, a to je myslím, to bude myslím na té další stanici. Až ta osmdesátka. Jo, jinak líbí se mi třeba i, že to je docela rovný, jo, že tady můžete jet fakt rychle. Protože tím je, čím je to rychlejší, ta trať, co jsem to řekl, čím je to rovnější ta trať, tak, je, tak můžete jet rychlejc. Protože tam je prostě méně. Jo, Uhersko, to je ono. Takže už zpomalujeme, protože tam je, i když tady to ještě asi nebude úplně. Možná, jo, bude. Takže brzdíme, kamarádi, trošku. Trošku brzdíme, no, kamarádi. I zapojíme trošku brzdu, no. Protože já chci prostě dodržovat ty pravidla, no. Tady už můžeme tu brzdu zase stáhnout. Tady to možná taky trošku, ale to už se moc možná přehnalo s tou brzdou. Jo. Ale prostě pravidla jsou pravidla, no. Pravidla jsou pravidla a prostě podle pravidel se musíte řídit, no. S tím se prostě nedá nic dělat a nikdo s tím nic neudělá. A tady pokud správně vidím, ano, tady už nám svítí žlutá, což znamená, že tam bude 80, takže to ještě stáhneme. Rychle. To bude těsný. Úplně přesně. A jo, řekl jsem to správně, je tady doopravdy 80. A úplně přesně jsem to, úplně těsně jsem to prostě dobrzdil takhle, že stihl jsem to jako. Proto já říkám, já jsem proti porušování tady těch pravidel, jo. Protože já už jsem tohle tratil docela hodněkrát, takže už jsem prostě naučený, že tady to je. A pak je to ještě v jedné stanici a to nevím, kde je. To nevím, co je za stanici pak. Ale to je právě blbý, že? Protože já nevím, co je to další za stanici, kde to právě taky takhle je. Nebo zastavíme, no to už nestíhám tady asi zastavit, co? A jo, zastavíme tady. Říkal jsem, že nikde nebudeme stavět, ale tady si to dobrzdíme. My jsme mohli, pojď. No, podkluzujou mi kola, to mě ale nezajímá vůbec. Ok, jo, stíháme to zabrzdit asi, snad. Doufám. O, úplně přesně. Tak, zabrzdíme a otevřeme dveře. Tak. Takže vidíte, že se nám otevřeli jak vzadu, tak tady vepředu. Můžeme si to takhle posouvat. Takhle si to můžeme posunout. Ty zase zpátky třeba. Takhle jo. Tak, počkám, až se teda dveře zavřou. Dveře se jinak otevírají téčkem a pak se vám automaticky zavřou. Tak, se dáme zpátky do kabiny a odbrzdíme. Můžeme jet? Už jedeme. Ok, tady je furt teda 80, když je tady žlutá. A pak myslím, že když ta žlutá bliká, tak je to 40. Ale to už fakt si nejsem jistý. Ok, dáme si tu lištu pryč. Dáme si tam jenom tady tu lištu. Ok, dáme tam třeba 100%. No, 101% je jedno. Musíme se pomalu a opatrně rozjíždět tady, než se to zase přepne na tu 160. Jo, a já myslím, že tady, jak bude to návěstidlo, jak vidíte, tak tam bude už 160, ale já bych měl trošku, neměl bych to zase s tou rychlostí tak hrotit, jo, abych zase neporušil. Tak, a už je tady 160, takže to můžeme
pořádně rozjet. No tady vidíte tu páku, jak je úplně naplno, že jo, brzda úplně takhle odbržděná, všechno. O, what? Ten traktor? Viděli jste ho? Ten traktor, nějaký sebevrah? Sebevrahy tady máme, OK. Ale tahle hra je prostě dělaná na to, že těma texturama projedete normálně. I kdyby tady třeba stál dům, tak prostě ta textura... No, obilí tady roste jen tak na kolej, že jo? To přesně v reálu vás nepotká. To přesně vás v reálu nepotká. Ale tak jako zase ona to je Trainsformator 2015, takže docela starý Trainsformator zase není zas tak vymakaný, nebo jako je, ale takhle těma texturama zas ne, no. Ale to myslím není skoro žádná hra, jo, třeba. Prostě, ale ono to i tak je dělaný, že třeba, ono jako třeba, tím, no tak jako traktorem bychom neprojeli, no dobře, ale tím obilem bychom nemá projeli. No tady prostě vidíte, že to má trošku chybičky ještě ta hra, jo. Ale ne tak velký. Ale já si teoreticky můžu kouknout. Já vím, jak zjistím, kde bude zase další zpomalení na jednou na 80. Když dám center player, tak to zjistím úplně jednoduše. A bude to v tajtý. Tý další. Jo, Zamrzk. Krásný jméno. Já si to ještě zkontroluju. Jo, je to tak. Je to tak. Bude tam zase 80. Takže zase brzdit. Říkám brzdit a to rychle brzdit, protože na vestidlo už je kousek a já nechci úplně porušovat tady nějaký pravidla. A ne, prostě nic. A, no, trošku mi podkluzou kola, nevadí. No, dobrý, už to zase můžu trošku zvednout, už zase dobrý, no. Už zase dobrý. Stihli jsme to, lidi, dobrý. Stihli jsme. Ano, je tady zase 80. A jako mohli by to tady značit, no, na té mapě, ale OK. A pak vím, že už tam nikde nebude zpomalení. Myslím teda. Ne, nebude. Ježiš, ne, já se spletl. Dobrý, to jste neviděli, já zase spletl klásu. A zastavíme tady rovnou. Když už jsme takhle zpomalili, tak tady zastavíme. Nebo jak je tady, no. Teď když už jsme takhle zpomalili zase, tak tady rovnou i zastavíme. Fakt já jsem říkal, že jsme jako rychlí, který nestaví. Ale... Tak ho, no. No tak nic, no, tak tohle už nestíhám, no. Tak tohle už nestíhám zastavit, no, to jsem si myslel, ani bychom se tam nevešli, no. Teprv tady máme vagóny, jo. Tak to už bychom opravdu nestihli, no. OK. Nevadí. A jak zase, jo, říkal jsem, že jsme rychlí, který nikde nestaví a na ty jedný jsme teda zastavili. Ale tak to bylo zrovna i takový velký nástupiště, nebo teda velký prostě nádraží. Takže to jako se mohlo. To jako se mohlo. A já čekám, kdy tady bude už ta 100, nebo ta 160. Já to bude asi za tady tím úsekem, nebo u dalšího spíš navěstidla možná tady u toho. Jo, už je tady 160. Můžeme jet. Jo, a jak jsem říkal teda, že se moc nevyznám v tom v těch válcích, to se ani moc nevyznám ve značkách, ale tady se zrovna tohle vím, to je zase prostě, jo, nějaký videa jsem sledoval, už jako něco mám nakoukaný, no. A i v budoucnu jsem, teda v budoucnu, v minulu jsem, jo, říká se v minulu? Když se říká v budoucnu? Prostě i v minulosti jsem hrál hodně tenhle simulátor, jo. To jsem prostě pařil každý den, že jo. To jsem ještě ani nechodil do školy. Takže jsem jako měl hodně toho času, no, pařit ten simulátor. A koukám, že jsem nějak ty pokroky nestratil, no.
koukám jako, že to furt jako zvládám. A tady vidíte nástupiště, nebo teda nástupiště. Prostě tady vidíte na něco další. Já zase jedu rychle, ale to je jedno. Prostě tady vidíte další zase se řekl nástupiště, já se vůbec přeříkám. Hlídáte mi třeba nějak lidi, co říkám jako třeba v těch videích, jo? Protože já se taky ze svý pusy prostě random vypustím. No. To je jedno, to není prostě dnešní téma tady, co by každýho zajímalo. Prostě chtěl jsem říct, že prostě jak jsem to uměl, tak to furt umím. Myslím, že jsem chtěl říct tohle. Jo, chtěl, dobrý. Lidi v pohodě, furt je v pohodě, ne, ještě jsem nezapomněl, co jsem vůbec chtěl říct, jo. To je jako dobrý, jo. Protože mně se třeba vždycky stane, že o něčem si třeba povídám s někým a najednou ten druhý s kterým si povídám, dojde třeba, říkáme si, mluvíme si o něčem, já přeřeknu a on řekne jako, že jo, jo, přeřeky jsou třeba špatný a já jo, to jsou, nebo takhle, jo, jo, prosím, jo, prostě. Musel jsem dát nějaký příklad, jo, prostě, neřešte to. A zase tady bude 80, no, nebude. Ale tak prostě, že třeba se zapovídáme něco o přeřekách, najednou se mluvíme o přeřekách, pak se třeba zeptá kámoš, s kterým si povídám, no a co jsi to teda chtěl říct vlastně. A já, no, já už vlastně nevím, no. Že se prostě zakecám do nějakého jiného témata, že zapomenu, o čem jsem se to vlastně chtěl bavit, no. Ale to myslím, že nejsem jediný, jo, to zase takhle nemůžu brát. Jo, zase takhle nemůžu brát, jako že bych byl jediný, no. No, přátelé, máme to konečnou, no, že jako tady zastavíme, teda pokud to nepřejedeme, že jo, budu dělat jako, že se mi to nikdy nestalo. Ne, fakt. Prostě jsem tam párkrát nedobrzdil, no, není na to nic špatný, no. Ale teď to snad dobrzdím, pohoda. Já bych se možná mohl hlídat, že já bych mohl zastavit spíš až někde tam dál, aby se mi vešly všechny ty vagóny na kolej. Jo, to už se mi vejdou. Dobrý, můžu brzdit, trošku je přibrzdit. OK, to stačí. Tak ještě pomalu tady. Ty vagón nemám, tady. Ty. No, dobrzdíme to ještě. Tak. Zabrzdíme a vypustíme lidi ven. Otevřely se mi dveře? Mě se neotevřely. Dobrý, mě se, ale to už se mi stalo i předtím, že mě se prostě nechtějí najednou otevřít dveře. No. Ale mě tady tím to nefunguje. Ale nevadí, dokončili jsme trasu. Dokonce jsme nepřitáhli dokonce jsme to nepřitáhli přes půl hoďky, takže dobrý. No a všem, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a uvidíme se u dalšího dílu. Čau!